Růžová, to je ona. No a jaká je ta modrá je? A líbí se ti? Tak, to je dobře. Můžeme to obajit. Můžeme to obajit. Teda to obajujeme. Kde se to asi Tam je to rozbaluje? růžové. To vůbec nevím. To ona má asi stůl, postel. A tam je ještě malinká panenka. Vidíš ji, růžová? No, Můžeme to To je obajit. miminko. To je miminko. To je maminka a miminko. asi. A tady má dokonce ta panenka šaty. Růžové, Tam máte... žluté. Nemá. No, podívej se. Můžeme to obajit, ne? Já myslím, že to zatím někde postav a budeme rozbalovat dál, jo? Ještě tam máme plno dalších Pak se dárečků. k tomu vrátím. A zase také velký balík. Ještě větší balík. Tak. To a teď ona. Je to teď pro tebe? Podíváme se, co tam je napsáno, Nikolko, nejdřív, ne? Ha, No aha, je to pan. no to nevím, podíváme se, jestli tam je nebo není něco Ale napsáno. Ježíšek teď zapomínal, víš, má toho tak moc. No tak to nestíhá. On No. tu ale určitě byl kočárem, bo to není možné, on by to neunes. To bude pro Nikolku. Zase. A Nikolka asi byla opravdu hodná tolik dárečků, ne? Co to tu houká, Pavlíčku? Co to tu houká? Pavlíkovi ani nevíme, jako by to nebylo. Že by to bylo, Nikolko, oblečení? Pro princeznu? Tepláky. No, na zahradu, až bude teplo. No, tam je požární auto, Pavlíčku, ano. Houká tak, ano. Tak hasiči houkají, no. Máš. Co to je?